období, o kterém se budeme bavit, a to bude, jak jsem říkal, že na začátku pár dat bude a nějaký věcnosti, tak já jsem byl požádán, aby to bylo o první republice. Na začátek, až pak bude ta prezentace, tak vám ukážu pár věcí z Hradce, ještě než byla první republika. A potom bychom se vrátili. Tak super, tak můžeme začít tak, jak to bylo. Tak jo. Pokud to teda můžete někdo pustit dál o jeden obrázek, tak budu rád. Děkuju. Tak, tohle asi doufám, že většina z vás vám tohoto muže nemusím představovat. Tohle je fešák AB Svojsík. Člověk, který v roce 1911 se zbláznil do skautingu a odjel do Anglie, kde ho skauting úplně nadchnul. To je taková vtipná historka. On vlastně vyjel do Anglie, že by se chtěl potkat s těmi skauty a chodil po lesích kolem Londýna a hledal je a nemohl je najít. Jo. Ale jako opravdu se to stalo, není to vtip. A ještě se svým příbuzným vlastně obcházeli Londýna, hledali ty skauty a už chtěli je domů. A pak zjistili, že ty skauti stopujou. Což byla opravdu jako taková vtipnost, takže zjistili, že skauti je stopujou, našli je a oni je vzali do skautského tábora, který byl v blízkosti Londýna. Svojsík tam prožil první skautskou noc a tak ho to uchvátilo, že to byla láska na první pohled, jak říkal. A vlastně rozhodl se, že se vrátí do Čech s tím, že tady ten skauting zavede. A to, co, když se budeme povídat o té první republice, tak je to tak, že se bavíme o období 1918 až 1938, dejme tomu. Je to taková zajímavá doba, kdy vlastně český skauting vznikl už o pár let dřív, k tomu se ještě krátce vrátíme, ale vlastně v tom roce 1918 začal obrovský boom skautů. Tehdy do té doby, než vznikla republika, těch skautů bylo asi 400, ale mimochodem pár jich bylo i v Hradci právě. A po tom roce 1918 najednou začaly tisíce a tisíce dětí chtít skautovat. To, co je podstatné, je to, že v Čechách tehdy, zatímco dneska to téměř tak není, tak v Čechách tehdy existovalo asi 70 skautských organizací. Ta největší, na kterou my navazujeme a kterou šéfoval Svojsík a jediná byla vlastně ve světovém skautingu, tak tato organizace se jmenovala Svaz skautů a skautek a Republiky Československé byla největší. A jenom pro zajímavost je dobré vědět, že těch skautů za první republiky před druhou světovou válkou na konci bylo asi 60 000. Pro zajímavost je taky důležité, že tehdy bylo součástí Československa, ještě Slovensko a Podkarpatská Rus. Žilo tady asi 13 milionů obyvatel, ale žili tady kromě Slováků, různých národností a etnik na Podkarpatské Rusi, tak tady žila velká německá komunita, takže tady existovaly různé německé skautské organizace, různé politické strany měly své skautské organizace a tak. Takže to byla taková zajímavá doba a takže těch skautů vlastně, kdybychom si to spočetli, tak bylo mnohem víc než těch 60 000, kteří byli v tom svazu skautů a skautek Svojsíka. Tak to je jenom takový základní rámec a teď nevím, jestli by to někdo mohl posouvat. Děkuju. Bezva. Tak jo, tak pár obrázků pro začátek z Hradce, než se vrhneme do toho, jak to bylo za té první republiky všude ve skautingu. Tohle je takový unikátní plakát, který je na přednášku AB Svojsíka v roce 1913 právě tady v Hradci. A prý bylo narváno. Svojsík byl docela známá persona, promítal tady takzvané světelné obrazy, což je v podstatě něco, co promítáme dneska, akorát to bylo na takových skleněných deskách. A promítal to, jako měl to prý velký úspěch, ale nikdo se nechtěl, jak říkal Zimmermann, výpravy zúčastnit. Takže těch zájemců o ten skauting bylo opravdu málo a na začátku se to vlastně nechytlo. Svojsík, i když ta jeho přednáška určitě tady jistý zájem zasela a v roce 1915 Otakar Tomášek, což byl takový sokolský činovník z Hradce,
tak jako začal dělat vycházky se skauty a v roce 1916 založil první skautský oddíl v Hradci. Těch míst, kde skauting byl už za doby vlastně před první republikou, tak bylo asi 10. Takže to byla opravdu výjimečná záležitost. Mimo Prahu těch skautů bylo opravdu málo. Ale, a to mám dotaz, kdo odpoví správně, získá speciální cenu. Hradec byl výjimečný ve 2 věcech skautských, které založil jako první mimo Prahu, jednu úplně první a druhý mimo Prahu první v republice. Ne. Je to taková věc skautská, jako založil tady něco zvláštního, nebo zvláštního tehdy jako neběžného. Ne. Ne. Bingo. Vyhráváš bludišťáka, takže to jedna z těch věcí, která tady byla založená, bylo to, že, a tehdy ještě neexistovaly vlčata, ale právě Ottokar Tomášek tady měl už v oddíle vlastně menší děti, což bylo hodně neběžné, o tom budeme ještě mluvit. Takže tady měl kluky, kteřím bylo ve věku 7 až 10 let. A to vlastně nikdo s takhle malou věkovou kategorií nepracoval. Takže to bylo úplně výjimečný. A pak je ta druhá věc, a to je taky naprosto výjimečná, že v roce 1917 byl v Hradci založený první dívčí skautský oddíl skautek mimo Prahu. Jo. A teďka, když to posuneme, tak tohle je ten první dívčí oddíl skautek, tohle jsou unikátní snímky, které se mi podařilo před pár lety sehnat potomků Anny Podhorové, což je skautka, která je v té horní řadě druhá zleva. Anna Podhorová byla učitelka tady na místní škole a na popud právě Ottokara Tomáška se rozhodla, že tady založí skautský oddíl, tedy oddíl skautek. A byla to opravdu výjimečná věc. Existovalo ještě jedno místo v republice, kde to chviličku zkoušeli, ale to nebyl jako oddíl, byla to opravdu jako krátká záležitost nebo etapa. Ještě to klidně můžeme ještě pustit. Máme asi 3 fotky. Tohle je jedna z prvních vlastně výprav toho oddílu. A měl jednu hlavní družinu, ta družina se jmenovala Sojky. A v historii hradeckého skautingu se píše, že většina těch členek těch sojek pak založila dívčí skautský oddíly tady v Hradci. Takže vlastně odtud se opravdu jako ten skauting pak rozepnul dál. Tohle je poslední známá vlastně dochovaná fotografie a opravdu je to výjimečná záležitost, takže máte být na co hrdí. Dívčí skauting v Hradci Králové je tedy 105 let, je to tak? Jestli správně počítám. Tak jo. Ottokar Tomášek zemřel bohužel náhle na španělskou chřipku v roce 1918, tím se celá vlastně, tohle jeho pohřeb skautský, tím se jako do jisté míry neuzavřela, ale určitá etapa skautingu se uzavřela. Ten oddíl, který založil, fungoval dál a významně se taky zapojil, a to byla taky výjimečná věc, do vzniku republiky v roce 1918. Skauti mimo Prahu v Praze se zapojili velmi, ale mimo Prahu to bylo výjimečné. A tady v Hradci taky velmi aktivně se vlastně podíleli na tom převzetí moci novou republikou. A tohle, tím bych skončil a přišel do té první republiky. Tohle je taky takový unikátní, bohužel hodně nekvalitní snímek, protože ten originál má asi 3x3 cm. A to je Svojísík v roce 1921 v Hradci Králové na sjezdu, který tady byl. Takže opět se vracíme k Svojísíkovi a on se vrací sem a přesouváme se do první republiky. Tak, jsem si říkal, abych použil nějaké slova, které by mohly zaujmout i mladší generaci a i tu starší. Takže jsem použil takové ty nahoře ty mladší a dole ty starší. Vlastně co tedy ty skauti, když by přišel ten rok 2023 a najednou se řízením osudu probrali a objevili se v dnešním skautském oddíle, tak co by je překvapilo? A
Takže můj dotaz ještě, aby jsme trošku vás nenechali usnout. Co podle vás by je překvapilo nejvíc? Jasně. Co dál? To je taky asi pravda, i když ani tehdy to jako všechny oddíly nepraktikovali, ale hodně z nich ano. Co dál? Že existuje počítač, to taky, a že jsou zalezlí doma, tak určitě taky, souhlas. Jasně, to je pravda. Co dál? Množství skautů, to je do jistý míry pravda, ale na konci té první republiky těch skautů tady v Čechách bylo asi tolik, jako dneska je skautů, ale překvapila by jedna věc, a k tomu se dostaneme, že, a zaznělo to tady, že vlastně drtivá většina těch skautů byli skauti. Jo? Holek bylo asi 10% jenom. Takže by byli velmi překvapení, k tomu dojdeme, že by tady vlastně bylo tolik skautek, což by samozřejmě skauty zaujalo. Tak, ještě tam někdo říkal vzadu něco? Jo. Měli. No, tak je pravda, že tehdy jako spousta těch dětí, kteří neměli peníze, tak třeba si kroje vyráběli ze starých košil a tak. To je pravda. Jo, ale krojová ústroj, jak uvidíte na fotografiích, byla jako určitě větší než dneska. Hole, no, to je taky zajímavá věc, to se tam taky objeví někde. Je to pravda, skautská hůl se jen tak jako dneska už nenajde. Klobouky to samý, ale jako zkuste ještě zapátrat v takových těch věcech, co třeba stýkají programů, co se týkají to. Družinový systém, k tomu dojdeme za chvíli, je to tak. Co dál? Co myslíte? No, do jistý míry jo. Ještě něco? Je to tak, tohle je zásadní věc, která se netýká jenom těch dotací a tohohle, ale týká se vlastně hodně toho programu a několikrát v různých modifikacích, co tady pak uvidíme. Tak jo, tak pojďme na to. Nejdřív ale ukážu úplně to, co by je překvapilo jako hodně. Ono to všechno by je překvapilo hodně. Tak jo. Jo, tohle je ještě takový obrázek těch skautů, který by to překvapilo. Jsem říkal, že sem budu dávat ty obrázky, že možná se někdo bude smát, ale jinak prosím vás, to není obrázek nějakých pravěkých lidí, ale jsou to opravdu skauti, kteří hrají divadelní hru na táborech slovanských skautů v roce 1931 v Praze. Jo. Takže tam se hrálo takový velký divadelní představení inspirovaný starými pravěkými lidmi v kůžích. Bylo to prý byly na to vstupenky a mělo to několik tisíc návštěvníků a bylo to prý velmi úspěšné představení. Takže jsou to opravdu skauti ti, kteří by dneska byli překvapeni. Tak, málo spolu. Co to znamená? To vlastně veliký překvapení by bylo, jak málo času věnujeme skautingu. To je jako vlastně veliký překvapení těch dětí. Normální tábor za doby první republiky trval 4 až 6 týdnů. Jo? Takže měsíc a půl prázdnin jste byli na táboře. Dneska neznám žádný oddíl, který by byl 6 týdnů na táboře. Existuje pár oddílů, který jezdí na 4 týdny, ale těch už je opravdu jako asi tak do 10 v celé organizaci. Ale průměrná doba tábora dneska je 14 dní. Já myslím, že ty skauti, kdyby se dneska probrali a chtěli jet na tábor, tak by řekli, co budeme dělat o těch prázdninách. To jako je opravdu jako zásadní proměna. Stejně tak je zásadní proměna, že vlastně ty skauti trávili v klubovně třeba každý den. Tohle je klubovna jednoho z nejznámějších a takových nejprestižnějších pražských vodáckých oddílů, Pražský pětky, který měli klubovnu zaparkovanou jako houseboat na Vltavě.
A ty vzpomínky těch skautů vlastně mluví o tom, že oni tam chodili denně učit se, hrát volejbal, prostě vlastně v té klubovně žili. Stejně tak výpravy. Dneska je běžný, že oddíl chodí na výpravu třeba jednou za měsíc. Tam bylo běžný, že oni chodili na výpravu každý víkend. I když je potřeba říct, že oni měli pracovní sobotu, i v sobotu se chodilo do školy, takže vlastně na výpravu chodili v neděli. To je ještě taková vtipnost, že první skauti vlastně ty výpravy dělali v noci. Jo. Protože za doby ještě nevznikla první republika, museli být ráno povinně na bohoslužbě. Takže aby mohli jako vůbec nikam jít, tak vlastně první skautské výpravy konali v noci a chodili ze soboty na neděli na výpravu. To někdy můžete zkusit, je to jako docela dobrý udělat si noční výpravu a někam ujít, jako je to taková docela zajímavá věc. No, takže vlastně oni tím skautingem trávili drtivou většinu svého volného času. A to je velmi významná proměna, protože pro dnešní děti, skauty a skautky, ten skauting jako není to, čím by trávili jako vlastně všechen volný čas. A z toho by byli oni jako velmi překvapeni. No, to je ten tábor, o kterém jsem mluvil. V takovémhle táboře strávili ty skauti a skautky opravdu 4 až 6 týdnů. Byla to prostě tehdy málo kdo jel někam na dovolenou, nebyla to vůbec běžná věc, že by rodiče s dětmi jeli někam na dovolenou a ta hlavní náplň bylo být prostě na táboře. Tak, to druhý, z čeho by byli překvapení, tak by byli překvapení, že málo skauti. Co to znamená? Jo. Byli by překvapení z toho, že vlastně dneska těch skautů, a teďka myslím věkovou kategorii kluků ve věku 11 až třeba tehdy to bylo 16 let, takže jich v tom skautingu není tolik. Jo, jak jsem říkal před chvílí, tak 90% nebo 85% skautů tehdy tak byli opravdu skauti v tomhle věku. Když to teďka právě, ještě se vrať zpátky, skautek bylo řádově 10% v tom skautském hnutí, bylo jich opravdu málo. Za té první republiky bylo velmi těžké přesvědčit rodiče, který měli, jako protože představa rodičů tehdy o tom, co dělají holky ve volném čase, byla úplně jiná než dneska. A bylo to tak, že přesvědčit vlastně rodiče, aby vůbec ty skautky pouštěli někam na výpravy, na tábor, bylo velmi těžké a bylo to náročné. Tak světlušky, tehdy se jim říkalo šotci, tak těch bylo úplně minimum. To byla vlastně úplně nejmenší věk, nebo ne nejmenší byli roveři a rangers, ale vlastně druhá nejmenší věková kategorie, bylo jich strašně maličko, vlastně se to počítalo na stovky v celé republice. Vlačata, těch bylo o trochu víc, tam už to byly tisíce, ale pořád jich bylo jako vlastně maličko a setkávali jste se s nima. Určitě nebylo to tak jako dneska, že v každém středisku najdete vlčata světlušky, tak to vůbec ne. Jo. Ani v každém středisku jste nenašli vlčata světlušky a skautky, prostě to zásadní hnutí bylo vlastně klukovský. Roveři, tohle je, pokud někomu říká něco jméno Mirko Vosádka, starý skaut, tak to je tady ten druhý zprava. Tak to je člověk, který tady hodně pomohl rozvoji roveringu, ale vlastně těch roverů byly taky stovky za první republiky. Tohle je roverský kmen G, který Mirko Vosádka založil před druhou světovou válkou a pak popsal v knižce Roverské dopisy, kterou, jak říkám, někdo možná o ní slyšel, někdo ji možná i četl. Tak. Ta další věc, která byla, ta tady trošku už zazněla, tak to bylo moc oddíl. Co to znamená? Znamená to, že vlastně, tohle je taky ta vtipná fotografie, tak prosím si ji prohlédněte, abych měl pocit, že jsem to nevybíral zbytečně. Doporučuji zvlášť tamhle ten párek toho kluka úplně vpravo v puse. To, co bylo zásadní, že hlavní činností, kde se odehrával skauting za první republiky, nebyl oddíl, ale byla to družina. To byla zásadní opravdu jako věc, že zatímco dneska většina činnosti v mnoha oddílech probíhá tak, že se scházejí na oddílových schůzkách, jezdí na oddílové výpravy, jezdí na tábor, který je oddílový, což tehdy bylo taky, ale
družinové schůzky a družinové výpravy vlastně tvořily gro činnosti hodně oddílů. Neříkám, že všech, ale hodně oddílů. Ta družina, ta základní parta kluků, hlavně kluků tehdy, který si dělali tu činnost v zásadě sami, tak to byla zásadní věc toho skautingu tehdy. Takže kdybyste se podívali, tak třeba oddílová schůzka často byla jednou za měsíc a družinová schůzka byla každý týden, někdy i víckrát. Takže to byla jedna z těch zásadních jako proměn dalších. Jo, takhle právě chodili třeba skauti na výpravy, asi nejlíp se má ten v tom koši teda. Ale opět je to jako zase vidět, mě by jenom zajímalo, dám takhle odbočku, kdo z vás, kdo ještě chodí do oddílu, nebo vede oddíl, nebo tak máte jako družinový výpravy samostatný. Spíš menšina, díky. Jo, je to prostě věc, že bylo úplně jako běžná záležitost, že ty kluci vyráželi se svým 15-16 letým rádcem na výpravu jednodenní, dvoudenní, sami úplně běžně, několikrát třeba i za měsíc. Luxus. Skauti, kdyby se probrali na dnešním táboře nebo někde v činnosti skautské, tak by byli přesvědčeni, že vlastně žijeme v době velkého luxusu. Tyhle určitě, ty nevypadají, že ty vypadají tak hodně zmoženě. Dobře, zase veselá fotografie, děkuju všem, kteří se zasmáli. Já jsem říkal, že by byli překvapení jako z luxusu našich táborů, tak v některých oblastech ano, ale zase je potřeba říct, že ne ve všech. Letos slavíme zajímavý výročí, a to je 110 let od vzniku skautského unikátního vynálezu, a to je skautská podsada. A zatímco dneska skautské podsady na 90% táborů jsou made in IKEA, IKEA je teda zatím neprodává, nehledejte je tam, ale je to vlastně made in IKEA, že to přiveze se na tábor, tam se to smontuje podle toho návodu, tak jako skříň z IKEA a je to hotový. Jo. Tehdy to nebylo běžný a proto vznikaly i úplně atypický jako podsady, jako je třeba tahle, ale těch druhů podsad vznikalo opravdu obrovské množství. A vlastně já jsem říkal, že jako luxus těch táborů v některých věcech by je překvapil, ale třeba v těch podsadách si myslím, že na tom byli i docela líp, než jsme dneska. Zajímavý je, že tehdy se vlastně byli by překvapení z toho, že na táboře máme TP, což by taky považovali za něco luxusního. Tehdy TP na táborech, jakože by se v něm tábořilo a spalo, tak to nebylo. A bylo to tak, že to bylo jenom sněmovní TP, tamhle zrovna tady v tom je vidět, že v něm mají kola, tak to taky je možný. Ale jinak to bylo sněmovní TP pro nějaké slavnostní příležitosti a jinak vlastně bylo jedno třeba a měl to málo který oddíl. Takže nebyla to jako vůbec běžná věc, zatímco dneska je třeba poměr TP k podsadám přibližně 50% na táborech, tak tehdy TP nebylo vůbec jako normální věc. No, ale tady vidíte, jak krásně měli uspořádanou podsadu, ale z čeho by byli překvapení, tak je právě to tábornické vybavení, ve kterém jako spíme. Jo. To je potřeba říct, že v tom je ten luxus, že drtivá většina skautů jsem přesvědčený, že jim byla v noci zima. Jo. Protože prostě dnešní spacák a tehdejší deka se nedá úplně srovnat a prostě to tábornické vybavení samozřejmě dneska je úplně někde jinde, než bylo tehdy. Takže v tom by si myslím, v tomhle luxusu libovali nejvíc. Jo, tady je vidět zrovna, jak vypadaly třeba tehdejší baťohy, který skauti nosili na zádech. Mělo to zase velkou výhodu, že vlastně toho nosili hodně málo. Ale, a to je potřeba říct, už tehdy měli skauti svoje trička, některý oddílový, což jako je velké překvapení, že to nebyla běžná věc, trička vůbec. Tohle jsou asi první známá oddílová trika vůbec, stará tak 100 let, které měl jedno středisko skautské, které se jmenovalo Vočko Praha a ty měli opravdu takovýhle pěkný trička. Jo, další věc bylo jídlo. Tady v tom luxusu je třeba říct, že
Já třeba, když jsem četl jídelníček, jak vypadal jídelníček z Vojsíkova prvního skautského tábora v roce 1912, tak jsem byl jako hodně překvapený, protože tam si jedli dost dobře. A nebylo to samozřejmě na všech táborech, to jenom zrovna jsem teďka asi před 2 dněma dost četl nějakou skautskou kroniku a tam bylo napsáno třeba, jak jako ten oddíl jel na tábor a po 2 týdnech ten tábor měl trvat, ne po 2, myslím po 3 týdnech ten tábor měl trvat taky 4 až 5 týdnů. To je jako jaký zajímavý, ty děti většinou nevěděli, kdy přijedou domů. Jo. To jako třeba je zajímavý, že třeba Svojsík, když plánoval tábor a psal těm dětem, těm rodičům, tak jako jim napsal, kdy tábor začíná a pak jim napsal, že někdy přijedou ty děti domů. Jako. Tak můžete to taky zkusit, ale nevím, jestli by to dneska prošlo, asi ne. Ale opravdu jako my vlastně ani nevíme, kdy ten Svojsíkův první tábor skončil. Jo. Takže taková jako zajímavost. Ale tam psali to, že vlastně oni za 3 týdny utratili všechny peníze na jídlo a museli je domů. Takže jako úplně asi rozpočtování táboru tehdy nefungovalo, ale tak prostě asi to tak neřešili. No. Tady je zajímavý, dneska třeba pece na pečení chleba, pici, buchet a tak jsou na táboře mnohem, se vracejí a je to hezká věc, tak tohle je fotka z 20. let, kdy skauti taky pekli chleba na táboře, ale jako vlastně dneska by byli překvapení určitě z toho, když ještě posunem to, no tak, že třeba, já nevím, jestli tam měli kvůli jídlu, jo, prosím vás, to vlčana to nevypadá určitě, že by to chtělo toho králíčka vydat, ale měli je na tom táboře, jo, takže varianty několik, můžete si to každý přebrat, jak chcete. No. Tak, pohodlí. Luxus je jedna věc, pohodlí je trošku ještě něco jiného. To, z čeho by byli překvapeni, tak by bylo, že ten skauting je vlastně dneska mnohem pohodlnější, než byl tehdy. Už jenom to, jak dostat vlastně věci na tábořiště třeba. Dneska přijede auto, já vlastně tady nechci, na konci se k tomu vrátím, ale nechci říkat, že tehdy skauting byl lepší než dneska a dneska je to horší, to jako vůbec ne. Myslím si, že to není pravda. Máme spoustu důkazů o tom, že ten skauting za první republiky v mnoha oddílech byl fakt hrozný. Jo. Takže nechci to jako takhle říkat, to ne, ale jednu věc, která se mi jako líbí, já vždycky po skončení táboru si dělám takový jako osobní průzkum, že procházím různý weby oddílu a koukám na ty fotky z těch táborů. Jo. A já nevím, jestli jste z toho někdy všimli, jak ten tábor dneska mnohem víc připomíná parkoviště. Tak jako jednu věc, kdybych měl poprosit, k čemu bych se jako fakt rád vrátil, aby ty auta aspoň jako neparkovaly vedle těch stanů. To mi jako přijde fakt hrozný. Já vím, že už nám to nepřijde, nám to přijde jako úplně normální, jako protože k tomu supermarketu ty auta taky dovezem. Ale prostě to, že na prostý většině táborů vidíte ty krásné stany, to krásně udělané tábořiště a hned vedle stojí 10 aut třeba. To mi přijde jako příšerný. Nevím, jestli tam mají už jako vyhrazený ty plochy vesprejovaný rovnou, ale prostě tak auta tam tehdy nebyly. Jo? Tak je jasný proč, protože auta za první republiky jako moc běžný nebyly. Ale někde byly motorky, to jo, ale jako myslím si, že jako hyzdit vlastně ty krásný malební tábory, které jsou dneska moc hezky postavení tím, že vedle toho postavím jako těch 10 aut, dobře, jak někde třeba 9, tak mi to přijde škoda. No. Takže tehdy samozřejmě tím hlavním, jak se dopravovaly věci na tábor, bylo to, že přijel vozka s koněm, no dál se nedostal, takže to museli holt přenést jako v rukou a takhle se vlastně celý ten tábor dostavoval všechny ty věci k tomu, aby se ten tábor dal postavit. Takže to, jako, že dneska vlastně tohle ty skauti dělat nemusí, je samozřejmě mnohem větší pohodlí, než to bylo tehdy. Made in IKEA, mluvil jsem o podsadách, jako dneska postavit a smontovat podsadu trvá kolik? 2 hodiny? 3 hodiny? Jo? Kolik si myslíte, stavěl někdo z vás podsadu jako Růčo? Teď ještě. Moc nás opravdu není. Ano. Jak dlouho myslíte, že to trvá? Tak, to nejste moc šikovní, dobře, ale jako
Dobře, jako za 2 až 3 dny se to dá postavit. Jako. Ty šikovní, který to fakt umějí dobře, jak to zvládnou jako i za 2 dny třeba. Jo, ale jako není to jednoduchý. Souvisí to s tím, že čas na táboře tehdy se neřešil. Dneska, jak jedeme na 14 dní, tak řešíme jako čas. Tehdy, když jste tam 4 až 6 týdnů, když se vrátíte domů, je jedno. Tak jako je to jiný než dneska. Ale takže by byli překvapený, že nemusí ty 3 dny, 4 dny někteří stavit podsady. No. Tohle je úplně zásadní věc. Víte, co na mnoha táborech vlastně zabíralo nejvíc času? Nákup. Dneska jsou to ty auta. Jo? To je další otázka moje. Kdo z vás chodí nakupovat ještě na táboře? S vozejčkem, s baťohem? Dělali jsme výzkum teď v Junáku, jak to vypadá. Děkuju, super, máte bod. 1 bludišťák. Hezky, další bludišťáci. Jsem rád. Další, super. Si vzpomínají, co to je nákup, ale postupně. Takže je to tak, že podle výzkumu, který jsme dělali, tak jenom 2% dnešních oddílů chodí nakupovat. Určitě to souvisí s tím, že ty obchody nejsou blízko, ale my jsme si dělali takový výzkum. Tohle je fotografie teda jediná, která není z první republiky, ale z roku 1912. Ze Svojsíkova prvního tábora. A my jsme hledali, a on tam má fotky, jak chodili nakupovat. A tohle je fotky, jako chodili pro jídlo do nějakých statků a tak, obchody tehdy jako nebyly vůbec běžný. A takhle, jak myslíte, že to bylo daleko? 8 kilometrů lesama, ve kterých oni museli nést to jídlo pro ten tábor. Neuvěřitelný. Jasný, pak se jde pro jídlo celý den skoro, že jo. Ale jako jiná možnost nebyla. A vlastně to získávání potravin, vaření a všechno, tak zabíralo vlastně nejvíc času na tom táboře. Jo. Bylo to jako to nejnáročnější, co to bylo. Ale vlastně to patřilo k tomu dobrodružství. Jo. Jak k tomu dojdeme ještě na konci. Měli kola. Jo, to musím říct, že už od začátku, to je taky taková zajímavá věc, už od začátku, už od 20. let existovaly dokonce speciální cyklistické oddíly. Skautská odborka cyklista je jedna z lyžařem nejstarší skautskou odborkou. Už z roku 1915 se u nás začalo udělovat odborka cyklista a existovaly opravdu dokonce speciální cyklistické oddíly. Jo, ale spousta oddílů si na tábor brala kola, protože právě třeba na ty nákupy a tak to pomáhalo. Ale já řeknu, že to není nic zvláštního. Jak jsem tady, mám takovou tu řeč proti automobilům, tak já prozradím, že neřídím a nemám auto. Takže tím můžu vést ty věci proti automobilům. A když jsem vedl oddíl, což nebylo za doby první republiky, prosím vás, ale už je taky dlouho, třeba pár let ještě, tak jsme nejezdili nakupovat autem a jde to vymyslet i jinak. A měli jsme kola a za kolama jsme měli vozejčky, ve kterých se vozejí ty malí děti. Že? My jsme ty vozejčky nejdřív postavili sami, ale oni se asi po 50 metrech rozbili, takže to jsme řekli, že teda nebudeme používat. No a vlastně se jezdilo nakupovat třeba těch 5-6 kilometrů na kole, zapřáhly se vozejčky a zase to přivezlo. Takže alternativy tu jsou a určitě je to i cesta k tomu, protože to k tomu táboru prostě nějak patří a nějak to pomáhá k tomu, aby jsme za něj měli nějaký jiný zážitek. Jo, rozcvičky a budíčky. V kolik se podle vás stávalo na táboře za první republiky? Cože? 6, super, bingo, je to tak. Velmi často se vstávalo v 6 ráno, jo? Celý oddíl, ne služba do kuchyně. Celý oddíl velmi často vstával opravdu takhle brzo. My dneska běžný je, že se vstává na tábory třeba v 7:30, v 8 dneska. Takže jako ale jako zajímavá věc je, že vlastně chodí se spát velmi často dneska stejně, jako se chodilo tehdy. Jo. Večerka na většině táborů tehdy byla v 10 večer, jo, což na dneska je na spoustě táborech taky. Ale vlastně oni na tom žili, na tom táboře třeba o 1,5 hodiny, o 2 díl než dneska. Jo. Taková jako zajímavá věc, ale rozcvička ta byla i tehdy.
Stejně tak ranní koupání. Jo. Sprchy ještě nebyly, takže prostě konev pomáhala. Kuchyně velmi často vypadaly jako mnohem jednodušší než dneska, se spoustou jako vychytávek, které máme. Teď jsem sledoval na skautském facebookovém diskuzi, jaký koupit lepší elektrický mixér, tak na tábor, tak to skauti asi neměli, ten kluk, já jsem si na to právě vzpomněl, jak ten kluk tam tou vařičkou cmudlá tu kaši nebo co, tak mixér by se mu asi taky hodil, takže když jsem říkal pohodlí, tak jsem si na něj právě vzpomněl, že tomu by to asi pomohlo. Mnohem víc na táboře třeba, ale i vůbec pracovalo. Jo. Práce byla velmi běžnou součástí tábora a vlastně ta práce byla jakýsi barter, kterým se bartrovalo za tábořiště. Někdo už tady dneska říkal, že my to dneska děláme tak, že dostaneme dotace a z nich to zaplatíme, ještě se k tomu dostaneme. A tehdy prostě žádný dotace neměli a měli i málo peněz, takže když chtěli si půjčit tábořiště, tak si to prostě museli odpracovat. To znamená, že pomáhali třeba tomu sedlákovi, který jim to tábořiště půjčil. Kouknu jen ještě kvůli přestávce, tak ještě chvilku může. Tohle je vlastně zajímavost a nikdo ji nezmínil, když jsem se ptal na ten program. Jako oni vlastně skoro vůbec nic nehráli. Jo. Zde je taková obrovská jako otočka. Dneska většinu programu na táboře tak zabírá je hry. Jo. Ale tehdy těch her bylo strašně málo. Jo. Dneska máme, když přijete do knihovny třeba, tak tam najdete Policii, kde je třeba 50 knih o hrách. Jo. Za doby první republiky existovala jedna tenká kniha, kterou napsal Svojsík a jmenovala se Polní hry. Jo. Měla asi 50 stran. Jo. Pak už postupně něco ještě vznikalo dalšího ve 30. letech a tak, ale vlastně her bylo známých strašně málo. A tady vidíte, a byly to takový jako obyčejní běhačky, jednoduché hry, plížecí hry a takový jako vlastně opravdu jednoduchosti, se kterými dneska taky jako zaujmete, ale nedá se to vůbec srovnat s tím, kolik času se na táboře dneska věnuje hrám a kolik času se věnovalo tehdy. Velký zlom přišel někdy ve 30. letech a ten zlom přinesl spisovatel Jaroslav Foglár, který byl obrovský generátor her a publikoval je třeba v časopise Mladý hlasatel jako nápady pro družiny a tak. A ten vnes do skautingu takový jako nový impuls hodně v těch hrách právě. Ale vlastně těch her bylo opravdu jako maličko. A hlavní náplní, kromě toho, že se scháněly potraviny, vařilo a tak dál, k tomu ještě dojdem, tak byla skautská praxe. Jo. Tohle jsou zrovna nějaké fotky ze závodu, zrovna soutěž uzlování, má to být uzlování jako se zavřenýma očima, ale jak koukám, tak ten třetí v řadě kouká. Tak nevím, ale každopádně je to tak, že ta skautská praxe, to učení se vlastně pobytu v přírodě, tož tady taky zaznělo, tak byla jedna z těch hlavních jako náplní, která tohle vysílání signalizace vlajkama, morzeovka nebo semafor, kterým si skauti vysílali vlastně na nějaký větší vzdálenosti. Tohle to je měření výšky stromů. Nevím, jestli ještě někdo už zkoušel v oddíle měřit výšku stromu. Pár lidí se ještě jako najde. Ve starých skautských příručkách je těm návodům věnováno třeba 4-5 stran. Jo. Dneska bych řekl, že to je úplně zapomenutá záležitost, kterou nedělá skoro nikdo. Ale tehdy to zase patřilo měření výšky stromu, měření šířky řeky a takovýchhle věcí patřilo k té skautské praxi úplně běžně. K čemu to potřebovali? Tak tehdy jako vlastně bylo, on to souviselo s nějakou, zaprvé částečně to souviselo s nějakou brannou výchovou, kdy se jako učili vlastně odhadovat
i pak právě třeba v té polovině 30. let, kdy přišlo ohrožení jako německém, tak se učili právě odhadovat i směrem k tomu, kdyby bylo potřeba jako nějakých válečných věcí, jak daleko vlastně, a oni pozorovali, jak daleko třeba jsou nějaký nepřítel a takovýhle věci dokázali to změřit. Souviselo to s topografií a s orientací v krajině. My dneska spoustu těch věcí dělat nemusíme, máme GPSky, mapy a všechno. Jo? A souviselo to s tím, že vlastně dneska spoustu věcí máme nějaké technické vychytávky, kterými něco prakticky změříme. Jo? A to oni neměli a tyhle věci jim vlastně pomáhaly to řešit. No. Bylo to praktický, nebyla to zbytečnost. Tohle je další velmi oblíbená disciplína. Ten muž, nevím, jestli někdo ho pozná, je to tak, je to Frank Alexander Elstner, ještě mladý, po návratu z Gilwellu, z anglické lesní školy, kde se naučil lasovat a stal se jako velkým průkopníkem a mistrem lasování tady u nás, tak to byla další velká zábava a disciplína, která se učila. Tohle ještě na táborech najdete, to je oblíbená doteď jako skautská disciplína. Není to tak, že všechno jako je jinak a prostě nedělá se to. Třeba v těch polních hrách, o kterých jsem mluvil, tak je třeba návod na to, jak si vyrábět koule na hry s koulem a papírovejma. Jo? Takže je to věc stará 105 let, nebo tak v Čechách, když svoji síku veřejnil. Ale tohle přepalování provázku je zase taková oblíbená věc do dneška. Jo, tak poslední bod před přestávkou, málo volna. Z čeho by ty skauti byli jako překvapení, ono to souvisí s tím, že ty tábory trvaly tak dlouho. Oni by byli překvapení, že na tom táboře máte málo volna. Jo. Že jako je hodně programů a nějaká činnost, ale oni prostě bylo běžný, že šli na celý odpoledne, třeba skoro každý den se koupat k řece, když bylo hezky. Jo? A nic nedělali, jenom prostě byli na tom táboře a žili na něm. Jo? A šli k řece, seděli na kamenech, psali si deník nebo psali kroniku, přitom se šli vykoupat, povídali si a pak šli zase zpátky. Jo? Takže i tohle by pro ně bylo překvapení, kolik toho programu je vlastně v tom dnešním táboře třeba navrstvených. Tak, zatím to nech. Dáme tu přestávku a ještě před ní se zeptám, jestli se někdo chce na něco zeptat. Protože po té náloží jídla a tak to určitě všichni zapomenou. Nějaký dotaz? Jo. No, to je pravda. Jako boty vlastně byly drahá záležitost a jako na výpravy, když chodili, tak se brali a chodilo se v botách, ale jako třeba na táboře bylo úplně běžný, že se chodilo bos. No. Boty byly drahý. No. Jo. No, protože to je taky dobrý dotaz. To je velká proměna, kterou vlastně o ní nepovídám. Tehdy ten kroj bylo vlastně něco, co bylo praktické oblečení do přírody. Jo? Trička, dneska to nahradili trička, ale tehdy vlastně se trička skoro nevyráběly. To bylo jako kdyby si šel do obchodu si koupit oblečení, tak by si, a jako jakýkoliv, pro do školy a všude, tak by ti nabídli košily. Jo? Trička téměř jako vůbec nebyly. A takže jim přišlo úplně normální, protože v košili chodili do školy, chodili v ní doma, jako všude, tak bylo normální chodit jako i na táboře a tak. A Baden-Powell, když založil scouting, tak vlastně řekl, košile je strašně praktická, budeme v ní chodit. A byly to jako košile, které měly právě být takový, že vlastně se v nich dobře jako bylo venku. Takže oni opravdu i na tom táboře a všude velmi často chodili v těch krojích, jako v těch košilích. Bylo to pracovní oblečení. Nebylo to jako dneska, kdy košile je spíš oblečení jako slavnostní a dneska jako tu pracovní máme to tričko. No. Ještě nějaký dotaz? Jo. Učitelé to byli často to byli státní zaměstnanci, kteří tehdy taky dostávali třeba volno. A často, a to je potřeba říct, ty děti tam prostě třeba byly sami. Jo. Je to tak, že k tomu ještě taky dojdem. Myslím, že to je zrovna další slide. A
Je to tak, že jako nebo ne sami, ale třeba tam s nima byly i třeba manželka toho vedoucího, která tam s nima byla a ten vedoucí třeba jel do práce nebo tak. Bylo to jako různý, nebo tam byli nějaký starší kluci, který ten tábor vedli, vlastně řešilo se to těmahle věcma. Ale je pravda, že těch učitelů bylo opravdu hodně a i státních zaměstnanců, kteří třeba dostali volno. Ještě nějaký dotaz? No. Jo, takhle, pardon. Jo. No tak teďka byl dotaz, jak to bylo s byrokracií. Jo? Tak s byrokracií to bylo tak, že vlastně skoro žádná nebyla. Jo? Je to tak, že prostě přišli jste za statkářem a řekli, my bychom chtěli tábořit u vás na louce. A on řekl, buď ne, anebo jo, a budete mi za to pomáhat, a nebo mi za to zaplatíte nějaký peníz. A prostě tím to bylo vyřešení, podali si ruku a bylo to hotové. Jo? Žádný další povolení od hygieny a od čehokoliv dalšího neexistovalo. Nepotřebovali jste mít vodu jako jak se to říká, nepotřebovali jste mít jako rozbor vody a takovéhle věci, nikdo to neřešil. Takže to vedlo se nějaké účetnictví, hospodaření se vedlo, ale bylo to jednoduché a i sešit, ve kterém to bylo má dát i dál, a to bylo všechno. Jo. Takže nic zvláštního. Ale zajímavý je, že třeba registrace, tak jak se vyplňovala jako do junáka tehdy, tak byla mnohem rozsáhlejší než je dneska. Jo. Takže tam třeba nějaká byrokracie byla. Ještě nějaký dotaz? Ne, všichni chtějí jít na svačinu a užít si volno. Poslední, ano? No, tehdy ty rodiče se vůbec na to, jako ten postoj k dětem byl tehdy jako jiný. Za prvé, většina rodin jich měla hodně. Teď to jako nechci, aby to znělo blbě. Jo. Že jako nevadí, o nějaký přijdu, to tak nechci říct, ale prostě bylo opravdu ten postoj jako v tomhle jiný, a to, že to dítě si někdy něco udělá, bylo jako běžný, když nechodilo do skautu, i když tam chodilo. Protože ty děti vlastně veškerý volný čas trávili venku. Jo. A tak to jako bylo. Je pravda, k tomu dojdem při jednom slajdu zase, že třeba jakože na těch táborech ty děti umíraly. Jo? To je jako potřeba říct, že byly smrtelné úrazy, dneska taky existují, ale třeba typicky ve 20. letech skauti ve velkém množství jezdili k moři. Jo? Na skautský tábory k moři. To byla taková velká akce, kterou pořádal svaz. A prostě jsou záznamy o tom, jak tam dostali nějaké epidemie, nemoce a jsou pohřbení prostě v Černé Hoře, v Chorvatsku a tak jako na hřbitovech prostě. Jo, takže ten. Já vřele bych tady v tom doporučil, já jsem to teďka znova četl, to je jako úžasný příběh, jmenuje se to Byl jsem Piccolo. Není to teda z první republiky, ale je to příběh jednoho člověka, skauta, který tehdy byl mladý kluk z Českých Budějovic a jel na jamboree do Francie. To je jako neuvěřitelná story, dneska ten člověk ještě žije, ten skaut, a je to jako velmi známý český filozof Bohumil Nuska. A on tehdy přijeli do té Francie, byli na jamboree a pak jel jako tábořit k moři. A oni ho cestou okradli. A on neměl jako nic. On měl jenom ten skautský kroj. A pak nějakou ještě jednu věc. Jo. Pas neměl, nic okradli. A on celý ten tábor strávil tím, že spal venku, protože neměl ani plachtu, jako stán, nic. Jako spal tam venku, žil tam a to. A teďka oni ho nechtěli pustit zpátky, že neměl ten pas. A ten oddíl ho tam musel nechat v té Paříži. Nechal ho tam jako, že u nějakého člověka, že se o něj postará, ten se na něj vykašlal. Tak on tam žil několik týdnů v takovém skautském jako domě, velkým. Nakonec sehnal někoho, kdo mu teda ten pas sehnal, ale ten markýz, ten vůdce prostě jel domů s tím oddílem a tam řekl mámě, on je v Paříži. A jako někdy přijede, až bude mít pas. Jo, a jako
No a on teda, já nevím, za měsíc nebo za jak dlouho prostě teda se mu podařilo, měl takový papírový kufr, kde dostal pár věcí, kapesník a něco, to je jako fakt úžasná story. No a nakonec se dostal domů. A tehdy jako to asi ty rodiče neřešili, do toho chodil dál. Jako. Jo, takže bylo to jiný, no, něčem. Pauza. Cože? Jmenuje se to Byl jsem Piccolo, je takové, vyšlo to kdysi dávno jako příloha časopisu Roverský kmen a je to teda úžasný čtení. No.
Tak jo, tak bychom se přehoupli do druhé poloviny, která slibuju, že bude kratší než polovina. Ještě ale předtím, než začneme, tak uvidíme, kolik lidí uteklo, ale zdá se, že za stolik ne, tak snad se to ještě přežije. A někdo tady řekl na začátku, když jsem se ptal na tu otázku, v čem byl Hradec výjimečný, tak někdo řekl, že to bylo tím založením dívčího oddílu a nevím, kdo to byl. Kdo to řekl? Támhle nahoře. Tak tady pak se tady zastav, získáváš knížku Putování za první podsadou a pramicí, která právě shrnuje, jak vznikla podsada a pramice, kterou jsme ke 110. výročí teď připravili. Kdyby si ji ty ostatní, kteří byli neúspěšní, chtěli koupit, tak je to taky varianta. Ale hold prostě výherce jenom jeden. Tak, přejdeme k dalším obrázkům. Jo. Na to jsme narazili v nějaké odpovědi na otázku těsně před přestávkou. A já tomu říkám jako moc starání, že vlastně ty vedoucí se o ty děti starali mnohem méně, než o ně se staráme dneska my. Jo. O ty kluky a holky. Teď myslím, že docela si hýčkali ty vlčatá světlušky, ale u těch skautů a skautek to bylo jinak. Ono to souviselo ještě s jednou důležitou věcí. To je vlastně můj nejoblíbenější skautský citát, který řekl Jaroslav Novák, braťka, vůdce toho 5. oddílu vodních skautů, o kterém jsem tady mluvil. Tak ten řekl, že smyslem skautingu je, aby si kluci dokázali co nejdřív poradit bez nás. A to je vlastně jako krásnej, pořád platný citát, takže i proto ty vedoucí to nechávali co nejvíc na těch dětech, klukách, holkách. Takže tady zrovna 2 máme, který vyrážejí do studánky provodu. A kdo z vás chodí do studánky provodu na táboře ještě? Taky už nás tolik není. Dobře, tak prostě tehdy to bylo opravdu, že ty vedoucí hodně věcí nechávali na těch klukách a holkách, který na tom táboře vlastně měli na starosti spoustu věcí a museli se prostě o to postarat, protože právě tím se učili. A já jsem zároveň přesvědčený, že je to největší dobrodružství, které můžete vlastně někomu předat. Že doma mu to nedovolají. Dneska rodiče pořád míň a míň věcí třeba těm dětem dovolají, protože se bojí, mají obavy a strach. A vy najednou třeba přijdete na tábor a oni vám řeknou, tyjo, tak prostě vymyslí jídelníček třeba. Jo? A běž nakoupit, všechno to vyřeš a nakrm ostatní. To je jako skvělý. A tohle by se z toho skautingu určitě ztrácet nemělo. A ty skauti tehdy, kdyby přišli dneska, by byli právě překvapení, jak moc dneska třeba vedoucí o ty svý kluky a holky pečujou. V něčem je to super a určitě si myslím, že by to bylo fajn, že někdy tehdy byl přece jenom ten život jako tvrdý. Když jsem tady říkal ty vzpomínky toho skauta, který ho nechali v té Paříži, tak ten Markýz, když odjížděl, tak za ním přišel a řekl mu nějaký latinský citát, který byl něco ve smyslu, jako že musíš prostě vydržet. A jel domů. No, jako vydržel a myslím, že to pro něj byla velká škola, ale přece jenom to musel být drsný. No, někdy plakal. Jo, byli by překvapení, jak je ten skauting chudej. To je divný, že jo? Protože jsme říkali, že ty skauti jako tehdy vlastně neměli tolik peněz, nebyli tak bohatý, ale to chudý je v uvozovkách, tak znamená to něco trošku jiného než peníze. Oni by byli překvapení. Já jsem třeba letos navštívil asi 5 skautských kluboven a byl jsem jako moc překvapený z toho, že tam vlastně nic není. V jedné byla nějaká volisalá liška, pak nějaká nástěnka, na který skoro nic nebylo a v těch dalších byly prázdný bílý zdi, anebo tam bylo pár fotek. To prostě byste tehdy tak neviděli. Ta klubovna byla opravdu jako doupě,
který velmi často připomínalo nějaký zálesácký srub, jako tady. Ale vlastně bylo vyzdobený, popečovávaný, bylo to opravdu něco, kde chceme být. Spousta kluboven takových pořád je, ale spousta mám pocit, hlavně těch, kteří jsou třeba noví, že to takový není. Takže oni by byli překvapení, že ta klubovna nevypadá jako to zálesácký doupě. A čímž nechci říct, že klubovna musí vypadat jako zálesácký doupě dneska. Přece jenom ten zálesácký symbolický rámec dneska není třeba tak in, ale pro mě třeba klubovna, kterou bych chtěl mít, byla klubovna z nedalekých Pardubic, kterou Miloš Zapletal popsal v knížce Sedmička. A to byla klubovna, kde oni postavili ke kamnům obrovský perpetuum mobile, stroj, který vůbec nic nedělá, ale jenom se prostě všude točí různý kolečka, jo, když se zatopí v kamnech. Oni byli vodáci a připomínali tomu strojovnu na lodi. A mně to třeba přijde jako geniální pro tu klubovnu, ale vlastně mi přijde strašná škoda, když tam není nic. Tak to tehdy nebylo. Krásně malovali podsady třeba. Jo, to jsem taky neviděl, že by někdo maloval podsady dneska. A vlastně to byla běžná věc, máme desítky a desítky fotografií podsad, kde skauti si právě jako na ně dělají různý obrázky, mají tam kytky a tak. Jo, to je jenom taková zajímavost, odbočka. My si říkáme, že my jsme jediní na světě, kdo mají podsady, ale nebyla to pravda. A v tom jsme byli jako jedineční, to málo co, za stolik jsme toho světu nepřinesli, ale podsadu jsme přinesli do Rakouska. V roce 1914 byli rakouský skauti na táboře s Čechama. Bylo to na začátku první světové války, a vlastně, která vypukla během toho tábora. A tam skauti už tábořili v podsadách naši, oni se to tam naučili a dlouho tady se o tom vůbec nemluvilo, já jsem to pak objevil v Rakouském skautském muzeu, že vlastně za první republiky drtivá většina rakouských skautských oddílů tábořila v podsadách a český skauti je to během první světové války jezdili do Vídně učit. A ty skautský tábory se liší jednou věcí od těch českých, ale myslím, že to je skvělá věc, která by se na tábory u nás moc hodila. Tady to mají, ale jako jinak než u ní. Když přijedete do Rakouska, tak na spoustě oken vidíte truhlíky s kytkama, že? A oni měli tyhle truhlíky na podsadách. Skoro na všech. Jo? A to je skvělý. Mně by se moc líbilo, kdyby prostě jsme na podsadách měli truhlíky s kytkama nebo s bylinkama do kuchyně. To je skvělý nápad. Jako, tady vidíte, že ty kytky měli a je to jednoduchý a vlastně moc hezký, jo? A praktický. Vůdcovský křesla. To je zase věc, já jsem teďka viděl fotku z nějakého tábora v Lábě létě a tam mě dost jako omyla trošku, protože tam bylo to táborový kruh, celkem hezký a kolem byly ty pivní sety, ty lavičky z těch pivních setů, jo. Tak to mě trošku jako zdeptalo, protože ty skauti si opravdu potrpěli na to, že tam mají jako hezký věci a že kolem toho tábora oni by byli překvapení, jak málo táborových staveb my dneska máme. Takže to byly ty vůdcovský křesla, brány, krásně udělané lavičky u ohně. Spoustu takových jako věcí, které dotvářely kolorit toho tábora. Jo. Tohle zase jedna z vtipných fotografií. Je to velmi často na táboře dělali totemy nebo mátohy nebo různý jako duchové tábora. A tenhle je teda docela hrozivý. Bejt vlček, který jde na hlídce, tak nevím, jestli bych se nepočůral. No. Zároveň mi byli překvapení, jak je ten skauting bohatý. Jsem říkal, že by byli překvapení, jak je chudej, ale zase v něčem by byli překvapení, jak je bohatý. Jo, že třeba nám někdo postaví klubovnu. To jako se tehdy nedělo skoro vůbec. Jo. Tehdy si ty skauti stavili fakt sami. Bylo to samozřejmě mnohem jednodušší než dneska, protože jste nepotřebovali 100 milionů stavebních povolení a povolení k dětské práci, ale tady vidíte, že ty vlčata prostě běžně míchají maltu, dávají tam ty cihly, dělají okna a prostě to zvládají. Jo? A postavili si tu klubovnu sami, byla jejich, byli z toho nadšení.
Tohle je jedna skvělá pražská klubovna, vyrobená z kuželníků, která se stala předobrazem Foglarovy knihy Chata v Jezerní kotlině, protože tahle klubovna byla fakt postavená z krabiček od margarínu, teda z bedniček od margarínu. Margaríny bylo máslo a tehdy, když dávali to máslo do obchodu, tak ho dávali v takových dřevěných bednách. A ty skauti ty dřevěné bedny si vyprosili z obchodů, naplnili je štěrkem a z toho udělali tuhle klubovnu si. Byly to vlčata, 12 oddílů pražských skautů a vlčat ve 20. letech. Lodě, aby jsme sem dali něco vodáckého, to musím říct, že i dneska spoustu vodáckých oddílů si lodě dělá samo, ale tehdy to bylo náročnější v tom, že se to dělalo ze dřeva, ty lodě se musely neustále temovat, musely se neustále dechtem vlastně zadělávat, jinak skautská pramice letos slaví opět 110 let, kdy první vlastně byla udělaná. A tady je vidět, jak právě zase pětkaři u klubovny si vlastně tu pramici zadechtovávají, aby do ní netekla voda. Tak, tohle je taky taková zajímavost a vlastně jako spousta věcí je překvapivých, ale tohle mě opravdu jako překvapuje hodně, protože mám pocit, že jsme mnohem větší světoběžníci, než jsme byli. Jo. A co to znamená málo venku? Jo? Znamená to, že ze statistiky táborů třeba vyplývá, že jako naprostý minimum oddílů jede táboři do zahraničí. To je opravdu jako výjimečný. A my jsme, právě o tom jsem už mluvil předtím, že tohle je tábor skautů u Orebiče. A ve 20. letech na začátku zásluhou a iniciativou především Eduarda Štorcha, Sachema, což byl známý spisovatel Lovce mamutů, pak napsal, tak ten vlastně zároveň působil ve skautu a byl velký propagátor ježdění k moři. A skauti tehdy, fakt jako ve velkých počtech, tisíce skautů jezdili vlastně na tábor k moři. Jo. Je zajímavý, to je taková jako zase zajímavost, že asi před pár lety se mi ozval jeden člověk, který má kemp v Černý Hoře, že by do něj chtěl umístit pamětní desku skautům, který tam ten kemp ve 30. letech českým, který tam ten kemp ve 30. letech založili. Takže ve 30. letech někde u Černého moře založili skauti z Uherského Hradiště kemp a ten kemp tam existuje dodnes, tenhle pán by jim tam chtěl dát pamětní desku. Jako. Takže to je taková vtipnost, ale každopádně měli takový zajímavý podsady tehdy, pak tam vozili, plátěný, protože tam bylo moc velký vedro a na to se hodili. Takže vlastně překvapivý, že jenom velmi malé množství oddílů opravdu jezdí tábořit někam jako do zahraničí, na tábor třeba se zahraničníma skautama. Jo, jsme takový hobiti český, který mají rádi tu svoji kotlinku. No. Zároveň ale potřeba říct, že na mezinárodní skautské akce jezdíme rádi, ten zájem je veliký. Tohle je vlastně ale doteď největší mezinárodní akce na našem území, která byla kdy udělaná. Jsou to tábory slovanských skautů, kterých se zúčastnilo 15 000 skautů počátkem 30. let. Měla to být příprava na jamboree světový, který měl být v Čechách, ale souhrou různých okolností k tomu nikdy nedošlo. A vlastně byly to obrovský tábory, kam přijeli skauti hlavně ze slovanských zemí. A mělo to obrovský úspěch, jak říkám, 15 000 skautů i skautek. To byla jako výjimečná věc, že na tom táboře mohly být i skautky, protože třeba na jamboree to být nemohlo. Ale ty tábory slovanských skautů, který pak měli pokračování ve Spale v Polsku, tak měli zvláštní výjimku, že tam mohli jezdit i skauti i skautky. A byla to velká událost, tohle je taková ikonická fotografie z těch táborů, kdy vlastně valašský skauti tam postavili, nechali je vyrobit a postavili takovouhle miniaturní valašskou vesničku, ve který tam bydleli a pak ta valašská vesnička se přestěhovala do skautské rezervace v Nižboře, kam se do ní jezdilo jako bydlet a oddíly v ní třeba bydleli, ale ty domečky byly opravdu tak malý, že se to jako stěží dalo vejít, ale tak třeba pro vlčata asi dobrý. No. Tak.
Ještě jenom dopovím, to je potřeba říct, ještě jenom pro kontext, že i tehdy skauti jezdili hodně na jamboree, především ve 30. letech to začalo, do 30. let jako ten český skauting tak silný nebyl, ale po 30. letech už opravdu tady vyrostla generace, i tady byla jako část těch skautů měli bohatý rodiče, mohli si to dovolit, takže, protože tehdy žádný subvence na to nebyly a mohli si dovolit, že by vlastně skautovali a odjeli třeba do ciziny, takže na světovém jamboree, který bylo třeba v Maďarsku nebo který bylo v Holandsku, tak v těch 30. letech tak už byly jako výpravy, které měly stovky členů, byly to jako velké výpravy. Málo kultury. To je taky jako taková zajímavost, že ať se to nezdá, a já řeknu, myslím, že chtěl jsem tím, nebo to upřesnit, že myslím tím skautský kultury. To je jako zajímavá věc. Znáte někdo nějakou skautskou písničku, novou, která se dneska zpívá? Novou. Ne, vstály baby u silnic. Navigamus měl písničku i Obrok třeba, ale normální písnička, která vznikne někde v oddíle a rozšíří se dál, já žádnou takovou neznám. To je strašně zajímavý. Za první republiky skautských písniček byly desítky, který zpívali ty skauti. Dneska to úplně zmizelo. Skautská divadelní hra, to je jako další věc, která byla úplně běžná. Za první republiky vyšlo x tiskem skautských divadelních her, který hráli skauti po celé republice. Tohle byla ta nejznámější, napsal Jaroslav Hoglar, Tábor ve Sluneční zátoce a hráli desítky a desítky oddílů po republice. Dneska zase. Skautská kultura, která jako vlastně nesla takovej zvláštní, přinášela do toho skautingu něco navíc vlastně, tak ty skauti by dneska byli překvapení, že nic takového není. Jo? Že u ohně zpíváme Amazonku a pak tam zpíváme prostě všechny možný folkaře a všechny možný zpěváky, který dneska jsou, ale nespíváme nic svýho. Jo? Zvláštní a zajímavý, že to není. Stejně tak právě třeba s divadlama a s další kulturou. Jinak divadla sloužily taky hodně k tomu, že si skauti s nima vydělávali peníze, třeba loutkový představení, spousta skautských oddílů hrálo tehdy loutkový představení a obrážela různé vesnice, ve kterých hráli a vydělávali si tím třeba na stavbu klubovny. Průvody. To je zajímavost. Průvody skautský, to je taková, když se podíváte na skautské fotografie z první republiky, tak v každém středisku najdete průvod. Jo. Tohle je takový výjimečný, protože dokonce na některých jezdili tzv. Alegorické vozy. Dříve narození, kteří si zažili dobu komunismu, tak si to pamatují z 1. máje. Ale za první republiky taky skauti jezdili na vozech alegorických. A vlastně vždycky ten skauting byl velmi státotvorná instituce a na žádných takových důležitých průvodech a slavnostech nemohl chybět. Dneska občas skauti někde stojí u nějakého pomníčku, třeba na 28. října, ale je to taky věc, že ty skauti byli překvapení, že nikam do průvodu nepůjdou. Takže tady mají zrovna heslo Tomáše Garrigua Masaryka, účinná láska znamená povinnost práce, a takhle projížděli městem. Kluci s klukama a holky s holkama. To je jako naprostá, vlastně taková závěrečná skoro záležitost, protože koedukace za první republiky byla zakázaná. Prostě, že byste zažili koedukovaný oddíl skautský, který dneska je asi 40% junáků, tak to bylo jednou jedinkrát, a to bylo v roce 1917 a 18, dostal tenhle oddíl výjimku, že může být koedukovaný. Jo. A když skončil, protože jeho vedoucí zemřela, což bylo někdy v roce 1919 nebo 20, tak už to žádný oddíl nikdy nedostal. Jo. Nebylo to tím, že by něco provedli, ale prostě to tak nebylo. Bylo to dané i tím, že školy byly rozdělené, kluci a holky chodili do jiných škol, vlastně
jakoby spojení těch kluků a holek v tom věku skautským třeba bylo jako minimální. Tábor byste nenašli taky spojený. Byla to opravdu věc, ze které ty skauti by opravdu byli jakoby šokovaní. No. Jo, to byla taková jako zajímavý pokus. Ta výjimka byla, těch skautů bylo tehdy opravdu minimum. Jo. A ta sestra Foučková, která ten oddíl vedla, tak ona vedla ho teda jako žena, jako vedoucí. Tak prostě ona byla učitelka a jako tehdy vlastně všechny ty ženy, které začínaly s tím skautingem, byly z nějakých alternativních škol, jo, a takových alternativních výchovných směrů. Takže oni to chtěli vyzkoušet a chtěli zjistit, jaký to bylo. A ten oddíl asi fungoval velmi dobře. Jo. Jsou z něj zachovaný nějaký takový sešit zvláštní debatní, kde oni takové jako tehdy to byl takový Facebook. Jo. Tehdy oni vlastně mělo to víc oddílů, byl to takový sešit, do kterého někdo napsal nějaký názor a poslal to někomu jinému. Jo. Ale trvalo to třeba druhý den, jako než mu to přines, jo, nebo třeba týden, a tam mu odepsal, co si o tom myslí, a pak to šlo dalšímu. A je to jako moc zajímavý ty debatníky číst, protože se vlastně jako dovíte, o čem přemýšleli ty kluci a holky, když jim bylo třeba 16 nebo 17, jo, a o čem jako debatovali. Takže to je jediné, co je po nich zachovaný po tom oddíle. Pár fotek a je to jako zajímavá věc, no, ale prostě tam bylo klíčové to, že ta naladění veřejnosti na to, že by existovala někde možnost, že skauti a skautky budou třeba spolu na táboře, byla naprosto minimální. Jo. To by ten skauting jako zabilo v podstatě. Jo, já myslím, že určitě. No. Po roce 1990. Jako oficiálně, kdy byl skauting, jo? Jako v 70. 80. letech ty legální skautské oddíly už kvalifikovaný byly, ale třeba v 68. a 70. jako byly někde takovýhle pokusy, abych naprostý minimum, jo? Jako ne až po 90. a to ještě jako velmi těžce. No, ale to jako normální oddíly taky, jo, ale prostě bylo to neběžný a ještě dlouho, no. No a to se týkalo trampingu, že jo, primárně, jako práboření jakýkoliv, no, ale jako tam se to ale vůbec nezabývalo dětma, ale dospělejma, že jo, ty děti to bylo ještě úplně mimo. Jo. Jejich robinsonáda, no, to je asi jako nějaký závěrečný shrnutí. Jo, můžeme to ještě posunout. Taková moje oblíbená fotka jednoho skauta, který je na hlídce. Takhle jako úplně skvěle vybavený. Vůbec já nevím, co to má jako na té hlavě, jsou to nějaký výbušniny, nebo dneska bych to jako viděl, že to je vesta teroristy, ale jako naplněná trhavinou, ale to asi nebylo tehdy. Asi jo, je to možný, no, je to možný, že to na horkou vodu, aby bylo teplo. Jo, je to možný, no. Ale je vybavený výborně, hůl, trubka na poplach, lucerna, jako, já myslím, že úplně ideální. Ale co jsem tím chtěl říct, je, že síla toho skautingu a to, co ty kluky a holky bavilo tehdy, jako vlastně obrovsky, bylo, a teď to jako zjednoduším, že si v rámci nějakých pravidel mohli dělat, co chtěli. Jo. Že si ten tábor mohli naplánovat, že si ty schůzky mohli naplánovat. Že když jeli na tábor, tak to byla robinsonáda, kdy přijeli na tu louku a tam nic nebylo. A oni si všechno postavili a žili tam. Jo, a prožívali tam ten život. A to je pořád něco, co bohužel z toho skautingu dneska se jako ztrácí. Vůbec nechci říct, že za té první republiky to bylo jako normální. V roce 1938 proslovil Svojsík na skautském sněmu velmi burcující proslov. A v tom proslovu volal: pryč s peřinami na táborech. Pryč s kuchařkami ve skautských táborových kuchyních. Jo? Takže
ne, že by to tehdy jako se nebylo, ta snaha o pohodlí a tyhle všechny věci, taky se to objevovalo. Ale ta základní věc, že jedu na ten tábor, abych tam zažil nějaký pocit dobrodružství a opravdu takový ten robinsonovský pocit, je skvělý. A myslím si, že dneska bude fungovat stejně jako před 100 lety. Akorát my jsme nějak, jako ty dospělí, teď mluvím za nás, za dospělí, na to jako tak trochu zapomněli a zdá se, že to fungovat nebude. A já si to tak nemyslím. Tak. To je asi, já mám pak takový dodatek ještě, ale než na ten dodatek jako přejdu, kratoučkej, tak vlastně to všechno. Shrnutí toho, jaký, myslím, že se omlouvám, že jsem nějaký datum v té druhé části řekl, a snažil jsem se tomu vyhnout a nedělat z toho opravdu hodinu dějepisu. A ne vám říkat, jaký byli představitelé, jaký rok se co stalo, ale spíš na to podívat opravdu očima toho překvapení těch kluků a holek, který tehdy by se ocitli dneska. Teda z té doby tehdy se ocitli dneska. Tak, máte nějaký dotaz ještě? No. Jo. Já jenom můžu poprosit, že bychom klidně rozsvítili, jo, aby jsem já viděl, že to, co budu promítat, pak už na to nemusí být tma. Děkuju, že mi takový příjemnější, když s někým mluvíme. Dotaz byl, jestli teda se rozlišoval vůdce a vedoucí. Je to tak. Vůdce byl ten, kdo měl takzvanou vůdcovskou zkoušku. Vedoucí byl ten, kdo ji neměl. Jo? Ale nebylo to tak, že bylo povinný provedení oddílu mít vůdcovskou zkoušku. Nebylo to tehdy povinný. A prostě akorát se rozlišovalo to, že teda je vůdce a vedoucí. No. Tak. Nějaký další dotaz? No. Jo. Jestli, jak to bylo za první republiky, řekněme ve 30. letech z hlediska toho, jak se projevila druhá světová válka, to je zásadní, původně jsem myslel, že tam o tom něco řeknu a pak jsem to tam nedal, takže dotaz dobrý. Je to tak, že Svojsík byl obrovský propagátor branné výchovy, takzvaný. On byl v tom velký vizionář, už od, řekněme, konce 20. let tušil, že to ohrožení ze strany Německa bude velký a že skauti se na to musí připravit. Proto i přemluvil generála Kletsandu, což byl velmi význačný armádní představitel, aby se stal místostarostou Junáka. A vlastně pomáhal v takovému styku s tou armádou. Jinak tam je zajímavá věc, že generál Kletsanda odjel cvičit kolumbijskou armádu a založil v Kolumbii scouting. Jo. To je taková jako zajímavost, že opravdu jako ta česká stopa v zahraničí je velká. Ještě existuje jeden Čech, který založil v Chile vlčata, rovery a vodní skauty. Ten tam přijel na cestě kolem světa a zůstal tam a napsal první skautský příručky pro tyhle věkové kategorie ve španělštině a napsal první životopis Bern-Paula ve španělštině. Pak tam umřel. Tak to jenom odbočka, ale zpátky k branné výchově. Je to tak, že velmi intenzivně začal Junák jako do oddílu dávat takzvanou brannou výchovu. Byla tam opravdu jako armádní cvičení, často ve spolupráci s armádou. Hodně lidí z armády jako důstojníků a tak se účastnilo lesních škol a našich v těch 30. letech. A ta příprava a potom zapojení v mobilizaci v roce 1938 bylo velký. Takže to byl hlavní úkol skautingu tak od poloviny 30. let určitě. No. Jo. To mě se tady, kam se poděli roveři, mě se tady na to ptal někdo i o přestávce, byly vlastně dvě cesty. Jo. My jsme měli mnohem silnější než rovery old scouty a takzvaný rodinný scouting. To bylo, v tom byl jako naprosto geniální Eduard Storch, který tady zavedl takzvaný rodinný scouting, který byl ve 20. letech obrovský úspěšný.
a vlastně byl o ně veliký zájem. Doteď spousta těchto rodinných skautingů třeba na Plzeňsku postavilo velké množství chatových osad, které fungují do dneška. Jo. To je taková jako zajímavost. A existovalo tady velké množství velice aktivních old skautských klubů, který pořádali třeba obrovské množství sportovních závodů. Jo. Takže vlastně on ten rovering začínal později než dneska věkově a velmi často přišli tam. A druhá věc, kam přišlo velké množství kluků tehdy, tak byl tramping. Takže to byla druhá jako věc. Tak, ještě tam byl dotaz. Bylo to různý, myslím, že mezi organizacema některýma byly ty vztahy velmi dobrý, i když to byly organizace třeba na politickém základě, nebo to byly náboženské organizace, tak některým byly ty vztahy velmi dobrý. Kde byl samozřejmě problém, tak byly organizace, které byly pod vlivem komunistické strany. Jo. Tak tam bylo to odmítnutí ze strany Svazu skautů velmi silný od začátku a boj mezi nimi byl velmi silný, jo, i na půdě parlamentu a tak. Ale třeba měli jsme velmi dobrý vztahy třeba s Junákama volnosti, který patřili pod Národně sociální stranu a s dalšíma organizacemi. Takže bylo to různý a vlastně v roce 1939 došlo ke sloučení těchto organizací, většiny těch velkých organizací do spolku Junák, který vlastně navazujeme na něj do dneška. Jo. Skauting na Slovensku byl mnohem nebo jak to říct, menší, počtově menší, tak on je i dneska na Slovensku ten skauting vzhledem k počtu obyvatel jako mnohem menší než v Čechách, bylo to taky za první republiky. Byly tam velmi silný enklávy skautský, hodně oddílů tam bylo založených vlastně Čekama. Právě ta Anna Podhorová, která tady založila ten první dívčí oddíl, tak po vzniku republiky přešla na Slovensko a založila oddíl na Slovensku. Jo. Ale počtově to bylo jako, já teď z hlavy nevím ty čísla, ale určitě se bavíme jako o násobně menším počtu. Stejně tak na podkarpatský Rusy, tam to bylo ještě složitější, těch skautů tam bylo jako velké množství organizací, protože tam byli třeba židovský skauti, maďarský skauti, rusínský skauti, ruský skauti, Češi, kteří tam byli, tam měli oddíly, jo, takže tam to bylo jako hodně promíchaný, ty plastuni, které byly na podkarpatský Rusy. Takže bylo to opravdu na tom Slovensku a tam to bylo násobně menší než tady u nás. No. Jo, co se týká jako těch plastunů, tak oni opravdu vznikli ve stejném roce jako my. Jo, je to jako stejná věc. Na podkarpatský Rusy byly normálně skautský oddíly plastunů pod Svazem skautů a skautek, některý další ne, ale jako část ano. Takže to bylo dokonce, to je teďka velký objev, který byl učiněný jedním člověkem, vtipná historka, jedním člověkem v Řevnicích, který není skaut, ale nastěhoval se do Řevnic a v kurníku,
který měl na zahradě, našel skautský dokumenty a začal sepisovat historii skautingu v Řevnicích, kde je to zajímavé, protože tam bylo ukrajinský gymnázium, který stálo na plastunech ukrajinských, celá ta výchova v tom gymnáziu a vlastně díky těm plastunům byl založený skauting český, třeba v těch Řevnicích, jo, to je taková zajímavá věc 20. let. No, ale to je jedna věc, týká tohodle, a druhá věc, Svojsík jako tu branou část, tu vojenskou část, jako potlačoval kvůli tomu, že klíčem pro něj bylo nějaké národní uvědomění a vyrůstal v Rakousko-Uhersku. A Rakousko-Uhersko chtělo, aby byl skauting zneužitý pro vojenskou výchovu. Jo? Takže on se tomu velice bránil a takhle to nebylo. Ale jakmile vznikla republika, tak už ten jeho první spisek, který vydal hned po vzniku republiky, který byl vlastně proslov jeho přednášky, tak už tam nacházíme tu branou výchovu a obranu té vlasti. Takže bylo to jenom proto, že se nechtěl vlastně dopustit, aby ten skauting byl zneužitý za pro rakousko-uherskou vlastně válečnou předvojenskou přípravu. Tak, ještě nějaký dotaz? No. No. Jo, ty župní srazy byly běžná věc, velmi často na to opravdu jako byly vstupenky, byla to jedna z možností, jak vlastně vydělat na pořádání toho srazu, protože to je věc, kterou jsem tady nakousnul jenom opravdu za první republiky, jakýkoliv subvence ze strany státu byly naprosto minimální, ten skauting dostával opravdu minimum peněz a všechno, co chtěl, si musel na to nějak vydělat. Jo, takže jiná možnost tam nebyla. Tak, ještě nějaký poslední dotaz? Ano. No. To je zajímavá otázka. Do Hitlerjugend nepřistoupil nikdo, proč to nešlo. Do Hitlerjugend nemohli jako přijít Češi. Takže tam k tomu jako nedošlo. Že by, nemáme informace o tom, že by nějaký skauti jako významně kolaborovali s Němcema. To opravdu, jako určitě si nějaký takový našli, to nebudu říkat, ale nebylo jich tolik. Co se týče komunismu, tam už to bylo jiný a byli skauti, který opravdu se do toho režimu dali hodně. Jeden z nich je třeba za mě jako úplně zvláštní postava Jiřího Haškovce, což byl člověk, který chodil k Foglerovi do oddílu, obrovský skaut, který úplně pak zblbnul komunismem a napsal největší jako vlastně věci proti skautingu. A ještě vtipný je, že celou dobu komunismu on byl proti skautingu, psal o tom knížky a všechno. A když se skauting v roce 90 obnovil, tak přišel do toho střediska, ze kterého byl a chtěl se registrovat. Prostě mě úplně nepochopitelný příběh člověka bez jakýhokoliv svědomí, něčeho. Takže jo, tam těch lidí bylo jako víc, ale počtově to neexistuje. Tak, poslední věc, vydržte poslední 3 minutky. Bádej si, co to znamená? Já jsem říkal, že jsem ze skautského archivu. A jen vám chci říct, že je skvělý pečovat o paměť toho skautingu v místě. A hledat a bádat. Je to jako obrovská detektivka. A věřte, že máte pocit, když něco nového najdete, objevíte, že máte fakt pocit jako radosti a z toho, že jste objevili, dneska už nejdou objevovat nový světy třeba, protože všechno je objevený na světě, ale objevit něco v té historii jde pořád. A mě mrzí, že třeba ten hradecký skauting a to mapování jeho historie skončilo před 20 lety vydáním tady posledního hradeckého almanachu, který vlastně vyšel v roce 2001, takže už před 22 lety. A je to velká škoda. A kdybyste se chtěli do něčeho zapojit jako a pátrat, taky pořád co objevovat. Já třeba ty fotografie Anny Podhorový se mi podařilo vypátrat před pár lety, není to dlouho, takže pořád je co objevovat. Ale chci vás upozornit, že existuje projekt, který dělá Skautský institut, jmenuje se Hrdinové války. A tam se mapují skauti, který padli za druhé světové války různě.
Některý jsou z Hradce, jejich příběhy nejsou zpracovaný. A je to dobrodružství, ke kterým můžou dělat i, jako můžete dělat vy, který jste tady všichni. Jako, dá se to dělat, i když je vám 12, 13, 14. A já vám jeden příklad ukážu hned. Třeba jeden z nespracovaných příběhů, o kterém na internetu o tom člověku nenajdete skoro nic. A to je skvělý, když jako zmapujeme příběh člověka, skauta, o kterém skoro nic nevíme. Jo. Tenhle se jmenuje Dietrich František Karel, byl to navigátor Royal Air Forces, to znamená navigátor jako letecký v Anglii za druhé světové války, který zahynul teda při cvičném letu, byl členem Junáka v Hradci. A když se podíváte, tak na internetu najdete jeho hrob, který má tady v Hradci v Kuklenách na hřbitově. Ten hrob je velmi opečovávaný, takže někdo se o něj musí starat a něco o něm někdo musí vědět. Ale na internetu a nikde o něm nic nevíte. Takže kdyby někdo chtěl pátrat, tak doporučuji, ať vezme kartičku, dá ji na ten hrob a napíše, že hledá ty, kterým ten hrob dneska patří. Já jsem takhle několikrát se dopátral lidí, kteří mi zavolali a řekli, jo, já jsem třeba dcera, vnučka, vnuk, a co potřebujete? A dali mi fotky a příběh toho člověka, který nezapadne. Takže kdybyste někdo chtěli pátrat, tak tenhle hrob tohohle Františka Dietricha, jeho příběh by stálo za to objevit, ale těch skautů v Hradci neobjevených je víc. Samozřejmě ten nejznámější Karel Šimek, tak tom vědí jako skoro všichni, ale nebyl jediný. Tak, já vám děkuju. Jsem rád, že jsem tady mohl povídat, že vás přišlo tolik, to já jsem fakt vůbec nečekal, myslím, že to bude třeba 5 lidí. A to myslím vážně. A snad to nebylo úplně únavný a nebyla to další hodina dějepisu nudná, kde jste tady museli sedět a poslouchat. Naštěstí nebudu kontrolovat domácí úkoly. Tak, mějte se. Děkuju, tak stačilo. Přijď si dolů pro cenu, kdyby někdo si chtěl koupit a zajímalo ho, jak to bylo s podsadu a s pramicí, tak tady. A mějte se hezky, je to skvělý, ať se vám daří dělat další skvělé přednášky z Skautského institutu v Hradci. Díky.